desku, která je tady. Tak už ta kostka tam asi není, ne? Je. Je tam. Počkejte. Já pomůžu do toho. Ten hlavek. Jo. Tak už ji vyndáš tu kostku, nebo co? Už ji. Už ji. Já ji to nemám. Lukášku, ještě znovu. Oba. Protože ty neměláš, nemáš žádnou kostku. Ty jsi neměl kostku. Dva, tři, a tady jsi na cestu, jo? No, protože jsi neměl kostku, tak si nemohl házet. Tak jak jsi mohl dojít do domečku? Laurí, koukni se pořádně, kde ta kostka je. No právě, že tu kostku měl. Lauro, ty půjdeš fakt na to oční a ušní. To není možný. Ty kolem ní chodí, jak jste. Lájo, tak házej. Tak počkejte, máme kostku. No házej. Ale teď nemáme kostku. Teď teď máme házet. My tady musíme natáhnout hlavu. Lauro, můžeš si vzít do ruky tu kostku a házet. A můžeš házet tou kostkou. Ale my ji nemáme. Že nemáme? Tak tohle je moc i na mě. Lauro, kde byly ty figurky? Když to je ono, že nedává pozor. Koukni se, co je tady.
No. Jsem dál. No to už tady je pěkně dlouho, víš? Není. Ta byla nikde tam.